A co to je? 626? Tak jo, natáčím. No to je čurák. To si dělá prdel, ty vole. Jo, s tím traktorem, jo, tadyhle. Ne, tím autem, vole. Autem, tady to projít, to tím autem. Hm, tak vy jste dobrý čuráci. Ty ve, to je kopec, že bych ho nevyšel pěšky, ty vole. Tam, naši kmo jsme to vyjížděli. Tadyhle, jo. Hala, už jede. To ještě koupí Ačka. Teď to sjeď! Ať to sjede! Vy jste čurácí, fakt. To nejhorší je mezi těma stromama, to je jaký nejhorší pocit. To je dobrý! Jo, on počkej, on pojď, já se tu nejde. Jo, aha. Ej, to je čurák, ty vole. Jako tím křovím, jo. Nedal jsi z ostřechu? Ale tak on je idiot, ale ten člověk, ty vole. Já mu říkám, co bych nám trefíme ten strom. Ty vole, jde aspoň české, tak ty vole. Idiot.